Péče o seniory se týká každého z nás, ať už osobně nebo třeba skrze rodiče nebo prarodiče. A málo kdo ví, že kraj má v péči o seniory docela velkou roli. Jaká si myslíte, že je v této oblasti situace? Ano, krajský úřad je zřizovatelem a provozovatelem jednotlivých domovů pro seniory a zároveň má možnost stanovovat podmínky pro vznik dalších zařízení. Situace ve Zlínském kraji patří mezi ty horší. Na lůžka se čeká hodně dlouho, jsou dlouhé pořadníky. Řešením tady v této situaci by bylo změnit strukturu financování tak, aby peníze určené do sociální oblasti nebyly plošně investovány pouze do zařízení, do velkých zařízení, které máme, ale aby se vytvořil takzvaný adresní příspěvek na péči, který by dostávali jednotliví klienti a ti by si mohli rozhodnout, do jakého zařízení by je investovali. Případně, kdyby chtěli zůstat v domácí péči, taky by to mohli využít.